S Donaldem Trumpem si dáme takové delší okénko, protože mě to přijde zajímavé, jak se tady vrtí psem. V červenci tohoto roku proběhl atentát na Donalda Trumpa při jeho předvolebním mítingu, všichni to dobře známe, pachatele zastřelili, selhání bezpečnostní služby, vyměněno bylo celé vedení, včetně té ženské, která se jako tvrdila, že nic neskazila. Doufám, že vyměnili i tu agentku, která ani nevěděla, jak po akci zastrčit pistoli zpátky do pouzdra. Samozřejmě média ale dokázala nemožné. Dokázala začít tvrdit, že atentát v červenci, i tento atentát, o který se pokusil tento člověk, který se jmenuje Ryan Wesley Roof, se pokusili republikáni. Dokonce opravdu v diskuzích lidí píší, vidíte, republikáni jsou největším ohrožením bezpečnosti Donalda Trumpa. Ale není to tak úplně pravda. První pachatel toho prvního pokusu o zabití Donalda Trumpa v roce 2024, já říkám v roce 2024, protože v roce 2016 proběhl jiný ještě pokus o vraždu Donalda Trumpa, takže je to první prezidentský kandidát v historii Spojených států, který má za svou prokazatelné tři pokusy o atentát. A všechny přežil. No, zpátky k tomu roku 2024, tak ten člověk byl prý registrovaný republikán. Nicméně nikdy pro republikány nevol a být registrovaným republikánem reálně vůbec nic neznamená. Znamená to maximálně to, že pokud se z vás stane delegát, tak můžete při primárkách volit jednoho z kandidátů. Ale nikdo se vás vlastně nemá právo ověřovat, zda fakt třeba vnímáte nějak pozitivní republikánské hodnoty. Je to zcela volné. Takže se může do toho Republikánské, demokratické, či jakékoliv jiné strany, jako registrující volič asi přihlásit úplně kdokoliv. Oni to ale brali, že to byl jasný republikán, přestože reálně republikán nedal ani jeden hlas a dokonce. Spoustu fanoušků demokratů při primárkách do republikánské strany se přihlásili jako republikáni, a to byl i případ prvního atentátníka z července 2024, aby pomohli jedné z konkurentek Donalda Trumpa při republikánských primárkách, protože ta byla daleko levicovější než všichni ostatní kandidáti a oni chtěli ti demokratičtí voliči takhle spáchat, jako kdyby takový komplot. To se jim samozřejmě nepovedlo, ale pokus tady je, a je to důkaz toho, že Uh, registrovat se jako volič můžete do jakékoliv strany v USA a nic to neznamená. Přesto to média dokázal do České republiky přenést tak, že o vraždu Donalda Trumpa se pokusil republikán. Uh, co je další věc, uh, tak uh, problém samozřejmě je i u tohohle, který prý kdysi volil za republikány. Ale pokud jste rep uh, republikánský volič, registrovaný volič za republikány, Vůbec to neznamená, že automaticky jste volili republikána při prezidentských volbách. On to sice uh, asi tak nějak naznačuje ve své knižce, ale uh, nepotvrzuje to. Uh, tvrdí, že by měl za toho, že se k moci může dostat Donald Trump, zaplatit jak on, tak Donald Trump. Uh, on napsal knihu, která je k dispozici online za uh, asi 7 dolarů, tuším, uh, která má 350 stránek, myslím, a píše se tam v ní. Že by někdo měl zabít jak jeho, jako autora, tak Donalda Trumpa. Takže tam výzva k atentátu na Donalda Trumpa, a do té doby než se o, tu, o ten atentát sám pokusil knížka nikoho nezajímala. Což je zajímavé, protože kdyby existovala nějaká knížka, která by obsahovala výzvy k zabití Harris, nepochybuji ani na vteřinu o tom, že bychom to věděli okamžitě. Co je další problém je to, že média se nezaobírají tím, jako jaké měl názory, ale právě jaký byl registrovaný volič. A tak teď opravdu v diskuzích se píše, že to byl zase republikán, zase republikáni, republikáni jsou nebezpečí, maga čepice, souzlo a tak dále. Jenomže média opět předvádí to ukázkou je vrtění psem. Protože ten člověk, který spáchal atentát na toho Donalda Trumpa, nebo pokusil se o něj na Floridě. Je totální idiot. Je normální kreten, protože on samozřejmě chtěl pomáhat Ukrajině, ale i tak, že třeba Ukrajině pošle vojáky z Afghánistánu, kteří prchli před Talibánem mezi které jako mimochodem patří například i členové islámského státu. Za prvé vůbec nevím, jak by ti chtěli vůbec jít pomoct Ukrajině a za druhé si dokážu představit, že by Ukrajinci takové vojáky vůbec chtěli. Jo. A samozřejmě se to v tom článku píše, ale je potřeba od tohohle absolutního dezoláta, který se opět pokusil o vraždu na Donalda Trumpa, Nějakým způsobem odvrátit pozornost. A to samozřejmě nejenom česká, ale světová média provedla úspěšně. Totiž vrtěla Elonem Muskem, dá se říct. Elon Musk totiž vlastně řekl nebo sdílel tweet někoho jiného, když ten někdo jiný napsal, jak je možné, že se všechny atentáty prostě provádí jenom na Donalda Trumpa. A Elon Musk to na svém oficiálním profilu v podstatě doplnil otázkou: A jak je možné, že na Harris nebo na Bidena žádný atentát nebyl? Za mě ta otázka spočívá v tom, že odpůrci Donalda Trumpa jsou daleko větší agresoři a mají daleko větší sklon k vraždám a násilím než odpůrci Kamaly Harris nebo Joea Bidena. Samozřejmě, to ale se nehodí do narrativu mediálních spermat. Co udělala mediální spermata? Otočila to v to, že to vyvolalo bouři po co Elon Musk vlastně se posmutnil nad tím, že se nikdo nepokouší zabít Kamala Harris nebo Joea Bidena. Vidíte, jak takhle média krásně pracují proti vám? Tohle je totiž proti vaší vůli. Kamala Harris je prokazatelná ultrakomunistka. Její eh, možný víceprezident, valc, je třeba proto eh, povolit potraty při absolutně jakékoliv, Fázi těhotenství, takže třeba i v době, já nevím, termínu porodu. Je to stejně nechutný, ba ještě nechutnější než absolutní zákaz potratu, se kterým já osobně nesouhlasím. Za mě minimálně po znásilnění, minimálně při nějaké pravděpodobnosti, že to dítě se narodí s takovou poruchou, že by z něj byl třeba ležák nebo prostě něco, nebo třeba po incestu, by ta možnost samozřejmě měla být. A konec konců, pokud si to ta ženská sama zaplatí, celý ten záchrok od A do Z, tak je to její risk a její rozhodnutí. Čistě její jako. Možná do toho může kecat ten chlap, co jí to děcko udělal, ale jako vzhledem k tomu, že to nosí ona, tak ona má za mě prostě 6 hlasů, on 4 z těch 10. Tak to prostě je, přestože s tím, s tím ten chlap nemusí souhlasit. Ale to už je pak na další diskuzi. Já prostě nesouhlasím jak s úplným zákazem potratů, tak ale nesouhlasím s úplným povolením kdykoliv. To je prostě absolutně nechutný, protože v době už od nějakého třetího trimestru to dítě, když se porodí předčasně a pobyde nějakou dobu v inkubátoru, má obrovskou šanci na to přežít a my ho utneme. To je prostě nesmysl. Odcházíme od toho narrativu těch zastánců té svobodné volby, kteří říkají, že při určité fázi to přece vůbec není plot, ale jenom nějaký kulohrášek, který nemá duši. Ale my se tady díky Valcovi, možném budoucím víceprezidentovi Kamali Harris, dozvídáme, že vlastně je možný potratit i Prakticky hotový dítě. Což už za mě prostě je naprosto nepřijatelný. Uh, pak samozřejmě tam máme konec uh, fosilních paliv. Uh, za mě už jenom to, že se jí tolik zastávají média a tají ty věci, jak na ní, tak na válce, mi přijde alarmující a byl by to pro mě důkaz, proč jí nevolit. Uh, samozřejmě můžete mít proti uh, Trumpovi, co chcete, ale prostě... Uh, Volit ultrakomunistku jenom protože to není Donald Trump, prostě není řešení. To je jako kdybyste se v roce 48 rozhodli, že uh, nemáte rádi lidovce a tak to radši hodíte komunistům a uh, pak jenom uh, blbě koukáte na to, co ti komunisté v 50. letech hlavně prováděli. No a teď to tady uh, vypadá následovně My řešíme nějaký tweet Ilona Maska, který to tam pod tlakem nakonec smazal a snažil se to nějak vysvětlit, ale články už byly napsány, nenávist už byla rozdána. Takhle přesně se ta nenávist dělá. A to nemluvím o tom, že se tají spoustu věcí o Kamala Harris. Kamala Harris například tvrdí, že není, není, pro zákaz zbraní. Je pro něj. Kamala Harris například tvrdí, že není proti frakování. Je pro jeho zákaz. Říkala to už v roce 2020. Prostě její lži se vůbec neskoumají, ale lži Donalda Trumpa ano. Stejně jako jsem říkal v politicky nekorektních zprávách a můžete si to dohledat. Počet nepravdivých výroků při té debatě Trumpa z Harris byl 30. Harris měl 16, Trump 14. O kolika lžích heris, jste věděli z médií? Nula. O každé nepravdivé informaci nebo od každé lži Trumpa jste věděli okamžitě. A nejvíce, o té, kde prý údajně hajťané požírají domácí zvířata. Tak tady bych to taky uvedl na pravou míru. Protože vyšel tady ten článek. Pravda nesmí kazit dobrý příběh. Vance prý přiznal, že šíří fámy o jeden koček. Tohle to je nadpis, který absolutně popírá obsah. Republikánský kandidát na více prezidenta a senátor za Ohio Vance prohlásil, že je ochoten vytvářet a šířit příběhy o migrantech pojídajících zvířata, pokud tak upoutá pozornost na problémy s migrací v USA. I z řad své strany čelí prý kritice. Van sdíl video, které podle jeho šiřitelů ukazuje, že afričtí přistěhovalci v Daytonu ve státě Ohio grilovali kočky. Neopakuj fámy, říká, protože jsem si je vycocal z prstu. Opakuju proto, že moji voliči říkají, že se tyto věci dějí. A samozřejmě média to nechtějí přiznat. Americká média tyto věci zcela ignorovala, dokud jsme s Donaldem Trumpem nezačali mluvit o kočičích uh, momentech. Sivans v rozhovoru pro CNN na kritiku dodal, že sdílí údajně falešné zprávy, protože jsou údajně falešné pouze podle mainstreamových médií. Pokud mají vytvářet příběhy a my americká média skutečně věnovala pozornost utrpení amerického lidu, tak pokud to má být i příběh, který třeba není potvrzen, takže podle rétoriky CNN je to lež. Tak pak ten příběh bude sdílet. Co vím o například americkém Springfieldu, tak vlastně ten příběh těch koček upozornil na ten problém, o kterém se píše teď alespoň trochu častěji, a to je ten, že do Springfieldu, který má zhruba 60 000 obyvatel, se nastěhovalo více než 20 000 hajťanů. To samozřejmě si představte, kdyby se do Prahy najednou nastěhovalo. Zhruba 350 tisíc Ukrajinců můžou být méně problémový než třeba, muslimové, ale prostě strašně moc pohnou úplně se vším. Zvyšuje se poptávka, zvyšuje se uh, na, jakoby například přetíženost dopravy, zvyšuje se minimálně poměrně s tím počtem obyvatel zločinnost. Zvyšují se nároky, zvyšují se náklady města a zvyšují se ceny. Protože poptávka nabídka klasický tržní mechanismus. Zvýší se ceny bydlení, zvýší se ceny dopravy, zvýší se daně, aby se o ty lidi někdo postaral. A samozřejmě se musí i zvýšit aparát, policie a tak dále. Takže dále se zvyšují ty daně. Takže to tomu město může přinášet obrovské problémy. Třetina obyvatel najednou navíc. To je prostě obrovské číslo, které nemá obdoby. A podle mě ani nějaký keci ohajskýho, ohajskýho guvernéra nestojí za řeč, když on řekne, že ti lidé tam dělají práci tak je rozmístím přes celý Ohájo a nestrčím je do jednoho malého městečka, který obyvatelstvem Tekon Sotva odpovídá Nimburku. Takže si představte, že do Nimburka, který má Tekon 80 tisíc obyvatel, tuším, nastěhujete prostě 25 tisíc hajťanů. Nedokáže si to nikdo představit. Kde by bydleli? E, co budou jíst? Tak se najednou musí vozit víc zboží. Kudy budou jezdit? Zjistilo se, že hajťané zvedli počty dopravních nehod. E, dvojnásobně. Jo, protože jenom za tu dobu, co tam jsou, těch neho tolik jako jindy za celý rok, a to jich je tam jenom třetina. A teď si představte, nebo čtvrtina z toho celkového počtu, a když si představte, co to udělá s těmi ostatními statistikami, všude bude potřeba víc policie, ten problém tam prostě je, a je mi úplně jedno, co se hovoří o jezení koček, když zároveň vím, že tam ty hajkeni prokazatelně prostě žerou kachny a husy. A jako nejsou to domácí zvířátka, já jsem sám viděl tuny materiálu, kdy policie zatýká člověka, který normálně si opejká nad ohněm něčí kočku. Takže to taky nebude úplně fake, že jo? Taky to nebude úplný hoax, taky to nebude úplná dezinformace a nějaký vycucaný příběh. Ale tady se vám snaží prostě uh, nějaký mediální kisk tvrdit, že to je úplně jinak, ale ono to je přesně tak, jak tvrdí Vance, protože ty problémy tam jsou jenom se prostě neví o jejich rozsahu, neboť, jak samo vedení města říká, to nemá v ledáčku. Prostě to jenom neřeší, ale to neznamená, že se to neděje. Protože kdo ví, jestli třeba e, nějaký pravidlo ve městě Springfield v Ohio vůbec řeší zákaz odlovu kachen a hus? A nebo kdo ví, jestli vůbec existuje trestný čin zabití něčího zvířete pro žrádlo. Kdo ví třeba, jestli tam ty zákony například vůbec nejsou a tím pádem policie nemá co řešit, když tam dorazí? A když vidím ty videa, jak policie skutečně se snaží zatknout někoho, kdo si opejkal kočku nad vohněm, a tady problém mám s lokalizací, protože nemohu potvrdit, že se jedná o video ze Springfieldu, ale vidím to video, tak si říkám, ten problém prostě tam někde je. A když vidím, že to zrovna pojídá černoška, nevím, jestli je z Haiti, ale ten problém tam prostě je. A když do uh, 60 tisícové města nastíhujete přes 20 tisíc lidí, tak automaticky tam problém je. Takže vrtěti psem a vrtěti kočkou a vrtěti republikány uh, při uh, atentátu na Donalda Trumpa a ještě více vrtěti kočkama uh, při údajném jezení koček, ale zároveň představte podívejte se, jak se média strašně zaobírají tím jezením koček. Ale přitom je vůbec nezajímá to, že uh, vlastně ta uh, komunita má teďkon prostě s těmi migranty nějaký problém, který je potřeba řešit a nikdo ho neřeší, jenom tam prostě poslali tisíc lidí a kdo ví, jestli je vůbec jako mají čím nakrmit, jako jo. A také se neřeší mediálně lži, které řekla Kamala Harris a které možná vedly dalšího atentátníka k pokusu o vraždu Donalda Trumpa. Protože ona prostě řekla, že, když, že Donald Trump slíbil, že když bude zvolen, nastane krveprolití. Přičemž to není pravda, protože Trump ve slově krveprolití tak ho jedině použil v tom kontextu, že pokud on nebude zvolen, tak nastane krveprolití v americkém automobilovém průmyslu, protože ho převálcuje čínský automobilový průmysl, když se na něj nezavedou cla to krve proletí myslel. Nebo že se přidá do nějaké iniciativy, která patří nějakému e, velice e, krajně konzervativnímu spolku, který by chtěl například zakázat všechny potraty, ale Donald Trump se od toho dávno distancoval. Nebo že třeba Donald Trump adoruje nacisty, přitom je jasně odsoudil a tak dále a tak dále. Ona vymyslela lži, které jsou přímo na něj, aby on vypadal jako ďábel, aby se ho lidi právě chtěli zbavit. A tady ty lži Kamaly Harris se neřešej, protože kdyby se zjistilo masově, že Kam Kamala Harris šíří takový brutální lži, že lidi mají pak evidentní strach a pak klidně se pokusí toho Donalda Trumpa zastřelit, protože mají pocit, že on ohrožuje celý Spojený státy, tak by se tím museli zaobírat do takové míry, že bychom se dozvěděli, co je Kamala Harris a všechny média zač. Ale to se nedozvíme, protože média nechtějí, abyste to věděli. Neuvěřitelný, co se teď takhle děje, je to opravdu šílená propaganda a já si říkám, kde se ono všechno tohleto prostě zastaví. A já se obávám, že pokud to nezastavíme my jako voliči a pokud, ne, pokud, nepřestaneme prostě číst ty mediální frašky a ty hnusy, tak se prostě s toho v životě nevyhrabeme.